Takže dneska vás tady vlastně zdravím u videa. Dnešní video bude takový spíš informativní, co dělat, pokud máte tady ten bordel typu škvára, nevím, betony, cihle, záhonku. No, pokud máte něco takového v záhonku, jako třeba se to stalo i mně, že betony, cihle nevadí, ale ta škvára trochu vadí, je to jedovatý, je to prostě odpad, jo, vlastně. Dávalo se to tehda pod baráky, pod podlahy, no, ale oni dneska už se to nedává, nevěděli hlavně, co to vůbec v sobě má a nemá, jo. Takže vlastně dalo by se říct, tady taková škvára, pokud je v záhonku, záleží jak je. Pokud prostě jak já jsem dělal záhonek, no, kopu, převracím drny, no a najednou tvrdý, dole. Hňápal to, jsem si už říkal, tož tam je škvára. Protože tady škvára je pod půlko zahrady u nás, takže mi to bylo úplně jasný, že tady taky ta škvára bude, no taky, že jsem nakopal. Byly to buď to takový drobolilinky, prostě už rozdrobený, prostě prášek, jo, což jako je trošičku lepší, a pak tam byly takový veliký balvaný vlastně úplně, jo, já nejtra 10 čísel, veliký kusy a tak. No, já jsem teda to chtěl první překopat, ale vždycky doporučuju, všem doporučuju to chytit a normálně to celé jak kdyby vykopat, úplně tam vykopat prostě díru v tím záhonku. A buď to tu hlínu přebrat, jakože tu škvaru z ní vytáhat a ten bordel, a teď tam pak jenom holou hlínu, anebo prostě tu hlínu nějak vyhodit úplně jinde a dát tam novou černou hlínu. Záleží, jak chcete, já jsem novou černou hlínu neměl kde sehnat, takže jsem prostě musel udělat tady to a musel jsem vlastně to vybagrovat několik tak, no 30, 40 čísel, místo mají 50, záleží, jak ta škvara byla hodně tam nasypaná, jo, když byla míň, tak jsem kopal míň, když byla úplně hodně, tak jsem vykopal to, co se dalo. A vlastně normálně jsem to nasypal na hromadu a představte si, že ze záhonka 8 metrů čtverečných byly troje kolečka a ty čtvrtý jsem kde si pak vysypal bokem ještě čtvrtý jsem ještě vysypal rozházel klompel, takže čtvery kolečka z 8 metrů čtverečných velkého záhonka škváry, prostě vrchovatý úplně plný. Jako prostě bohužel, no. Je to škvára, tak je to škvára, no. Jo, takže vlastně to doporučuji to vybagrovat úplně prostě, udělat tam rigol. No a můžete teda udělat i současně opatření. Když máte ten rigol, můžete tam, já nevím, udělat opatření, jestli vám tam, aby vám tam nerostly plevely, tak můžete dát nějaký oplášení vlastně toho záhonka, jo, pod tuzem, ať tam prostě neprorůstají kořeny a tak podobně. Ze spoda to nedávete, protože by vám to tam mohlo držet vodu a všechno by vám tam zhnilo. Jo. Takže vlastně jsem to vybagroval, vybral jsem prostě všecko, jo, ty veliký kusy, a i to ty malý, prostě to, co jsem viděl, jsem vytáhl. Taková ta drobenka, co je třeba i tady na videu, nevím, jestli vidíte kurzor, prostě tady je hromada, jo, to jako je celá hromada škváry, ale tady je vlastně okolo taková už větší, jo, větší část, větší hromádka, no a to vlastně, to je to, co mě taky štvalo, že to prostě ten prach úplně, ten prostě nevytáhnete, jo, takže pokud máte tady toto, tak doporučuju opatření typu vybrat to, přebrat to, pokud teda říkám, chcete, nasypte tam tu hlinu zpátky, ale budete to muset asi vyznojit, abyste, protože ta škvára je prostě, ta hlína je špatná, jo, není tak dobrá jak normální hlína, typa jde vyznojit. Jestli chcete chemii, nebo chcete přírodní, když chcete chemii, tak si kupte prostě nějaký hnojivo, ale bude vás to stát peníze a jestli se vám to vůbec vyplatí, jako pak finančně, jo, tady toto jako, když si to koupíte. Když chcete přírodní hnojivo, doporučuju výluhy z kopřiva, kompost, bohatě postačí. Pokud máte třeba takový ty truhlíky, ty muškáty, jak třeba i my jsme měli, tak já jsem prostě tu hlínu z těch muškátů, ten substrát jsem mu tam prostě rozdrobil, jo, po tým záhonku. Já nevím, kolik tam byl, tak ze 6 květináčů a jeden velký ještě takový kakač. To jsem tam všechno rozdrobil po tým, vlastně po té hlíně a normálně jsem to tam nasypal. A proč? No protože
aby to vlastně aspoň něco jsem tam dodal. Jako ta hlína je tam, ale prostě taková částečná, je to prostě taková 50 na 50, no. Jo, takže jsem tam dodal tady toto na dohromady, já jsem to pak nasypal do koleček, celý jedny kolečka, kdyby substrátu. Jo, jsem tam rozházel, tak celoplošně. Pak teda přišli na řadu už aj ty chemizmy, ty granule, takový. Protože doma jich máme taky plné ten, plné regál. Už jsou starý, tam ze 6, ze 7 let, tak říkám, to se zužitkuje, aspoň asi to něco je, dokud to ještě má trvanlivost. No, ale to je takové jenom prostě na podzim, jo, vlastně, nebo tak, aby to přes zimu tam zapůsobilo do půdy, zažrali se ty granule, prostě rozpustili. No a vlastně a další taková věc je ta, že příští rok na jaře tam budu dělat výluh z kopřiv, jo. O výluhu z kopřiv si pak můžeme něco povědět v dalším videu, jak se dělá, co to vlastně je, není, na co je to dobrý a tak. Pak teda ještě aj trošičku popela jsem tam nasypal na ten záhonek, ale jenom trošičku. Moc to tam sypat nechci, ale jenom spíš více mě, že mám v sobě vápník a tak, jako takový prostě prvky. Jo, sice má kyselo, nebo kyselost právě, že má pH 12 nebo 10 až 14, jo, asi záleží kolem, kolik, jako jaký dřevo přesně pálíte a jak. Jo, takže něco kolem těch 12, ale to má. No a pak vlastně díky tady temu ten popel vlastně je jako taky hnojivo, ale říkám, má vysoký pH a třeba pro kedlubí, pro mrkvu, to se hodí taky prostě to střední, jo, to neutrální. Pokud máte neutrální půdu, nebo půdu mezi 5 až kolik, 7,5, tak jste no relativně ještě v pohodě. Pokud máte půdu 2 nebo 10, je to takový už horší trošičku samozřejmě, ale jako dá se to, jo. Vlastně to je ta škvára. Já jenom s dovolením, já tady to video nestříhám, protože nemám prostě vyloženě čas to stříhat, už běžím za chvíli zas pryč, takže musím to rychle ještě možná i vydat, až než to vyrenderovalo, tak to bude trvat. Já si s dovolením otevřu malování a ukážu vám vlastně, jak to vypadá. Vemte si, že toto je záhonek. Jo, tady je hlína, normálně klasická, a vy tady prostě vykopete tady tu díru, jo. Vy tady kopete tak tu díru, jo. Tady je to minus 0,5 metra třeba, jo. A tady je to bod, já nevím, 0 třeba, jo. Tady je to plus 10, protože ten trávník, jak víte, tak je to vlastně, vždycky se navyšuje na sebe, tím pádem tak. Ta škvára je ukrytá někde většinou tady, a i může být tady, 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 jo, vemte si, že to jsou veliký balvany, který prostě můžete vytáhat rukama a i tak, když to převrátíte, aj. O to ale nende, jak si se to tady něco povede, nepovede. Jo, to proto to můžete vytáhat rukama. Nevím, jak s tím naložíte, já jsem s tím naložil jednoduše, prostě jsem to chytil, tu škváru. A vím, že tam je taky škvára, tak jsem prostě vykopal díru do trávníka, vyřezal jsem takové čtverec s rýčem v trávníku metr na metr. Vykopal jsem půlmetrovou díru, navezl jsem ty kolečka, za jsem to zadusal, zašlapal zpátky a je to, no. Tam ta škvára stejně, takže to je úplně jedno, že i tam bude ještě o pár kolešek navíc. Jo, takže toto je. Tak, no a pak tady máte takový ty drobinky, tady toto. Toto, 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 toto. A toho už se zbavíte jenom tak, že to prostě celý vybagrujete. Samozřejmě záleží, jestli to chcete, když je to až tady v 0,5 metra. Ale já jsem to měl asi jinak, tak už 20 čísel pod povrchem, možná už jenom 10. Jo, tak. Jo, pokud máte tady tu škváru, tak doporučuji všecku škváru vybrat, naházet na jednu velkou kupu. A normálně to buď říkám, buď to odvíz někde normálně na bordel, jo, někde na vyhození, anebo to normálně prostě, jak dělá, jestli máte tu škvaru a jinde, zasypte to do té zeme a je to vyřešené, nemělo by se to dělat, ale já jsem to tak udělal. Jo, takže doporučuju tu škváru vybrat a nasypat sem pak.
Jenom už tu holo, nejdýp černou hlínu. Jo, tak to asi tak přibližně vypadá ta škvára v tým povrchu. Tak nějak vypadá. Jo, kdybyste tu hlínu rozřízli, tak tak přesně vypadá obecně tady toto. Takže říkám, doporučuju všecko vybrat. Pak by tady ta hlína mohla být už trošičku lepší v tým záhonku, pokud to vyberete, jo. Takže to by bylo všecko, doufám, že jste se tady něco na, jako dověděli, co z toho škvárového záhonku, říkám, já jsem prostě vybagrovala hotovo. Jo, sama, pak jsem to přebral. Je to taková práce na hovno, no, je to, ta škvára může být ostrá, hlavně dávajte si bacha na jiné věci v té zemi, možná v tým mít skla, jak taky můj případ, jo, sklo tam je kolikrát a různé takové ostré věci, dráty, kusy železa, protože tady prostě my to na zahradě máme celou zahradu podkopanou i miskama, nádobama a tak. Různé rozbitý talíře tady furt taháme, hlíny a sklinky, hrníčky a jakýsi kameninový rozbitý nádoby a tak podobně, jo. Takže tady fakt toho je hodně, a i střešní tašky taháme a trámy někdy, malý, který se ještě nerozpadli. Takže to by bylo všecko, snad říkám, jste se něco dověděli. No a pro tady to video to je všecko a nazdar.